Romština má 8 pádů. Kdo to věděl? Já. Toto je... Romština má 8 pádů. Češtinou jsme trošku vepředu, ne? Pardon. Aspoň někde. A tak si představ. Abych vám to vysvětlil. 8. pád je ablativ. To znamená koncovka tar, dar. To znamená Praha, tar, Mostem, dar. Jako z mostu a z Prahy. Ale schválně, kdo tady umí romský psát? Kdo umí psát romský? Kladaj Jamel, te Jirinel, Romanes. No čo, makereš more? Jirino šapko a dalo šéte. Jirinel, de Jirinel. Kasar! Deži, Kaša, Deži, Kaša. Shut up! Či, Pužar. Šučal, čo makereš od Jirino šapko? De Jirinel. Jirinel jako psa? To už se teď říká, kule. Tepišino Romanes. Tepišino Romanes až. Proboha! Co to tady mluvíte? Vy jste se snad zbláznili, jste vy vůbec Romové? Počkejte, a vy jste kdo? Vůbec není důležitý, kdo jsem. Já jsem rodilý mluvčí, ale já mluvím od malička romský. A takhle se to teda neřekne. Io da Ciacipe, no! Ma tanti sono in naso, non vengono a Určitě romská občanská iniciativo, ticho. Dobře, tak nám řekněte teda, jak se ta věta řekne. Dámy a pánové, právě se to řekne. Janel Adejvar jako Činel, Romanes, Činel? Ano, Činel. Sloveso psát se řekne Činel. Ano, Činel, Amen. Mijn boterham wil maar. Liedje kan wel dat op je dik. To je Valašský Rom, přátelé. To je Valašský Rom. Jste kdo, prosím vás, co? Já je vážá srdce a or dono gypsy, or Hindi, Pasha. Ajdo, Hindo, tatu sal Hindo. Hindo, ano, jako Hindi je hinčtina pravá. Ano, přesně tak. My tady máme sport, prosím vás, to je takový krásný. My máme sport, tady řešíme věc. Já nevím, že bude správně, je tak. Ko a Dajjana Jirinel Berkušine, nebo to je Činel, nebo to je Jirinel. Řekněte nám, kdo z nich měl pravdu? No víte, no? No my! Ani jeden z těch, kteří se nemí. Romština je indický jazyk. Všichni to říkají správně. Protože Romové pocházejí z Indie. To jsou správně, to je pravda! Pravdu má, tam máš Jedině ujížděl se domů.
zahráli studenti oboru romština romistika Pražské Karlovy univerzity. V roli Šoškara vystoupil Michal Miko. Šoškaraňu stvárnila Pavlína Matyjová. V roli Rumungra jsme viděli Jana Duždu. V roli Rumungra Jana Duždu. V roli Rumungrice Renatu Berkiovou. V roli olašského Roma Vincent Holub. A v roli Inda se představil Petr Zápotocký. A já jsem tam nebyla, bo co rovní je? Ale vychádzam, pochopitelně. Děkujeme vám. Budeš asi teď trošku zaneprázdněn kousáním té dobré klobásy, zřejmě mě nedáš, to je Ale úplně jasný. cigár mi přinesl z Ostravy. Ano, já říkám znovu mě nedá, proč, taky jsou ženská, proč by mě dával.